ČSAD Mělník proběhlo dnes slavnostní předání 10 nových autobusů, které posílí linky Středočeského kraje. Nové autobusy byly pořízeny za pomoci dotace z Evropské unie, z regionálního operačního programu Střední Čechy. Po několika slovech u malého občerstvení se účastníci této významné události přesunuli k seřazeným autobusům, kde byli svědky slavnostního přestřižení pásky. Jak hodnotíte přínos nových autobusů pro dopravu ve Středočeském kraji? Ze své pozice jsem rád, že se to povedlo, že tady v podstatě budou spokojení občané, protože jak jsem se měl možnost seznámit, tak autobusy jsou nejen ekologické, ale hlavně komfortní pro občany, protože jsou nízkopodlažní, jsou dostupné pro vozíčkáře, dokonce věc, kterou jsem ani nevěděl, že vlastně mohou pro toho člověka, který se potřebuje dostat do autobusu, tak ta podlaha se vlastně sklopí. Hned následující den po slavnosti vyjeli nové autobusy na silnice Středočeského kraje. Kromě vyššího komfortu pro cestující je výhodou autobusů také jejich šetrný provoz vůči životnímu prostředí. Autobusy byly nakoupeny s přispěním 50% dotace z Fondu Evropské unie, která činila zhruba 20 milionů korun. Druhou polovinu nákladů investoval dopravce ČSAD Střední Čechy. Jak podporuje kraj hromadnou dopravu ve středních Čechách? Střední Čechy zejména využívají v hromadné dopravě autobusy, takže my jsme poskytli na tuto oblast prostředky až kolem 200 milionů korun z regionálního operačního programu Střední Čechy celkově, z celkových přibližně asi 10 miliard, které zatím jsme poskytli na školy, zdravotnictví a další oblasti. Ale ekologické formy veřejné dopravy jsou jedním z titulů, které financujeme a budeme vyhlašovat další výzvu přibližně kolem 40-50 milionů na financování autobusů s ekologickým pohonem. Autobusy s motorem Cursor jezdí na motorovou naftu. Jejich spotřeba se pohybuje v rámci náročnosti provozu od 23 až do 25 litrů na 100 kilometrů. Mají výkon 243 kW a 8-litrový motor. V čem spočívá ekologický provoz nových autobusů? V autobusech jsou motory ekologické s normou, emisní normou EEV, která je v současné době nejvyšší emisní normou. Od letošního roku už se autobusy budou dodávat s normou Euro 6. Nové autobusy jezdí na linkách spojujících Prahu s Neratovicemi a Mělníkem a Prahu s Kralupami a přilehlými obcemi. Cena jednoho autobusu je zhruba 4 miliony korun, včetně informačního a odbavovacího systému pro cestující. Jakou mají autobusy životnost? Naše autobusy najíždí v rámci našich linek a spojů cca 70 000 km ročně a předpokládaná životnost je nejméně 15 let. Kolik cestujících jste přepravili v loňském roce? V roce 2013 jsme přepravili 13 milionů cestujících a ujeli jsme něco málo přes 9 milionů kilometrů. Také na samotných cestujících záleží, jak dlouho vydrží autobusy nové, čisté, nepoškozené. Ať už pojedete autobusem do zaměstnání, do školy, na nákupy nebo na výlet, přejeme vám příjemnou cestu.